Jo, jo. No stáváme se do klipu, kde... Tohle tomu česky říkám divočina, koukejte na to. Ježiši. Reálně jsem říkal, že někdo z nich umře. Čau blázni, tady Kancer, kde jsou první povánoční reakce. Dali jste mi najevo, že reakce na Valorant se vám velice líbí, takže jsem si řekl, že uděláme další. Dneska se podíváme na nejvtipnější momenty Valorantu, podíváme se na trochu jiných ranků, než jsem zvyklý. Ale jak jsem říkal, baví mě vidět lidi, když si tu hru užívají. A dneska tady máme 14 nebo 15 klipů. První klip je tady dokonce z Goldu, takže se podíváme, jak to u vás vypadá. U některých z vás. A samozřejmě, možná i u některých jiných z vás, nevím, co máte za rank, můžete napsat do komentářů, jaký máte zrovna rank, uděláme takový menší průzkum. A třeba zjistíme, že máte tady spoustu z jednoho určitého ranku a zaměříme se přímo na něj. A každopádně, pokud se vám bude líbit tento video, odesměje vás nebo takového pobaví alespoň, budu rád, že necháte like, nebudu to zdržovat, mám tady Gold 2 Chambra, jmenuje se to Doble Kuchylo, se to jmenuje tento klip. Tady mám Vipo, setup s portíkem klasický, kolem smoučku. No tam prošel týpek. A se jmenuji kámoše. Okej. Okay. Takhle to funguje v Goldu. Mám si to napsat, protože takhle to funguje v Goldu. Koukejte, jako má radost. Koukejte, jako má radost, chlapo. Jako má pěkně udělanou webku. Zajímavý klipok je takový na startování tady. Double kill plácačkou na mouchy. Ten klip se jmenuje That's why they hate me. Proč mě nesnáší? Podíváme se na to, co to je za rank, ale pokusíme se ho typnout. To je píkovačka, jmenuji se shortinou. Hotovo. A zabil mu kámoše. Zabil si kámoše, týpek. Ok, tak s kým hraje ten omen? S enemy Boombotem a Rejskou? Nebo chce vyhrát sakra hru tady jeho kámošema? Ok. Foje, to se může stát na jakýmkoliv ranku. Nevím, tady se píkování se shortinou. Porozujeme mi na Radiantu, ale v pořádku. Co tu máme dál? Opět Icebox klip. A vidíte tady Sovu, takže to instantně jakoby zbystřím. Ok, jak říkám, netočím, co je za elo. Než jen tady objevím, ale vidím tady týpka. Než chvilku zmizím, tak uvidíte, že má týpek dvojciferné FPS, což mě mrzí. Shock Dart, ten týpek se rád na Legolas, ten, který jsem poměrně začal hrát souboj, jak jsem dělal taky. Já jsem píkoval místa se zbraněma, ne Shock Dartama, ale proč ty týpce proti němu jsou pacifisti a nebrání se? Ok. Tuhle to se děje na některých rancích, tuhle to jo. Budu vám říkat chaty, když nejsme na Twitchi, budete prostě chat, ok, YouTube chcete chat. Můžete mi chat vysvětlit, co to tady děje, co to je za rank. Ale lidi, užívá se tam, hádě v chatu se to užívá tam. Co tam dělají ty lidi, někde je bomba? Je pro mě, co hraje tu hru 12 plus hodin denně, to je velice interesting se na tohle dívat, takýto klip, ale jdeme dále. A tady Valorant funny stupid moment. Ok, vidím tady Odin. V nižších hrancích je hodně populární hrát Odin jen tak prostě klidně na neonce. Musíte mě poučit tu o těch věcech. Kdo ví, jak má prostě jenom 300-400 FPS. To je skoro víc než já. A hádám, že ta sejčka nebude schovaná za volo. Ok. Takhle prohrát kolo. To mohlo skoro vyhrát ta sejčka tu hru. Dobře, Odin na neonce nový lokaš tabulku. Jo, ta sejčka má 2.16 chudák. To chápu, že to je jen jediná strategie, jak se pokusí vyhrát kolo, ale zkusila to. Okay. Jetka na Havenu. Klasický je push. Hezky čekuje Anglie, geometricky čekuje Anglie, to nebude úplně nejnižší elo. Ok. Senska jak blázen. Jeden kill. Pushuje dál do CT. Druhý kill, nějaká televize do toho hraje, okay, prolera mohla zničit. Ta kvalita bohužel nejde rád vyšší, kdybyste se zeptali. Takhle to je natočené. Get out! Ok. Ok, tohle tu klasičku. Tohle tu klasičku jsem taky párkrát zažil. Velice povolaný ten Brimstone. Prostě ho tady zablokovali, se snažil stáhnout a zahrát to vychovaně takzvaně, to znamená netrovnou 4v2. Ale Brimstone měl jiný názor. Brimstone by si zasloužil taky umřít do tohleto. Ok. Jsem pobaven. Ne, že bych tady z toho pískal, ale jsem pobaven. To mám dát, jmenuje se to LOL. Co se tady děje? Klasický TP na Bindosu, to jsme viděli v minulých videích. Nebo jste viděli minulý videjka reakční na to, jaký play byste mohli dělat, jako to je ta rejska, který to nevyšlo, ale vpravo tam bude vyskakovací ikonka. Dobře? Dobře, pokračujeme. OK. Už jsem jako tušil, co se stane. Jakmile jsem viděl na toho, čím brát se mění zbraně, co tam dělal. Ty posmrtný killy jako pobaví, ty posmrtný killy pobaví, no dvě ze tří stran, ok. Rainu to pobaví, Riesku enemy to pobaví, ale pan Chamber není úplně nadšený podle mě tam na zemi. I to může být naučný video, nejenom zábavný a vtipný, ale může to být naučný. Klasický omen na bindu, to je nejoblíbenější do těch lidí, co koukám. Ale co to je, fakeru? Akorát, že vůbec. Ok. To je prostě, co k tomu říct, jak se cítí tu tenioru, tento moment, jak se cítí ten chlap. Podle mě to je na LT4, protože to je spajgraž a prostě to lívne. Když se tu máme dál, Valorant funny moment 1, správně, snad tady bude Valorant funny moment 2.
je to ten nesmrtelný provler, to je ještě starý provler, teďko už aktuálně se na to koukat a věř, že už ty provlery jsou nerfnutý. Není to pouze vtipné napování Riku, ale i naučné, jako vždy, jsem tu pro vás. Nový provler má 46, tento starý měl 100, je zachový, kudíte se, raz, dva, 3 hity a furt žije. Teďko musí na 2 hity s ghostem a je mrtvý. Ale očividně Rina je nesmrtelná. Někdo mluví furt do toho, ty typce, nemluvte typkům do klačů, tolik. Jačky, ona defuse, ona má defuzovat. No. OK. Tohle jsem ještě měl, jsem nikdy nepovedlo, abych to někomu takhle dožnul, ale tohle jsem měl, abych někoho myslel, nebo mě v týmu někdo to udělal, tohle to je mega nice. A jako, velice pobaví. Cením ještě, že ta Reina ani nešla pro ten kill, což by pro Reinu bylo typičtější, nežli pro jiné agenty. Místo toho prostě to šla styknout a vyhrát koleso. A povedlo se. To je GG, jak napsal Enemy Chamber, je GG. Takže další typík pro vás. Mrskejte se při defuzování, třeba to někdy zachrání život. Co tu máme dál? OK, další Yoru klip. Lidi milují Yoru klipy na YouTube. OK. Tady to vypadá jako normální nožík, akorát bonus je v tom, že on tady vidím, jak tady stojí. Je to docela dobrý play, actually. Tady má Yoru klona, tady už je schovaný dávno, tady má Yoru klona. A ten Yoru klon se aktivuje nyní. Mě mohlo teda zabít normálně, jo, ale prostě se změnila dobrý den, pustí klona do obličeje a tady má velice stylový nožík, ten použijem na smurfu. Double flash and easy kill, tady je nějakýho týpka na streamu dokonce, tak tam bude mít komentář, ukáž. Dobrý flash. Týpek ten má úplně ošálný. O, proč je to chci týpek, co tam stalo sakra? První jaký pravidlo flashů, ok, tady u prvního klipu. Pravidlo flashů, pokud jsi flashil sebe, ale i teammatea, teda i teammatea i enemyho, anebo teammatea ale i enemyho, aspoň něco, to je to pořekadlo. Může se stát, že pokud si ty on flashnu tady, tak furt můžeš vyhrát ten duel. Plus, když ty flashneš teammatea, ale pochraješ teammatea, protože flashneš enemy týpka, dá se to mluvit. Není to úplně optimální a dá se to mluvit. Taky ten druhý už se nedá omluvit. A nechápu, co tam dělat ten omen. Ten omen smoukoval před sebe zrovna, ale nepochopil jsem. Nečekal, jak se vrátí ten Phoenix matečko, nevím. Ale byl jsem povolen. OK. Every Phoenix main's worst nightmare. OK. 1v2 klač pro do toho chambera. A už tuším, co by se mohlo stát. Jejich ten Phoenix. Jejich ten Phoenix. Kdo to nebude úplně vysoký elo. Ten Phoenix by neměl ho misovat, ale v aktuálním momentě to je finito. To se mi, nedomno jsem musel něco pro mě, nesmíte prostě ultit v klači tak, aby vám našel tu vaši tečku na zemi, to je finished. To je chudákovi se ještě vysmáli v chatu. Co to máme dál? Wiggle, jiggle, tickle me. Dobře. Tip na 60 fps, chudák. Je pěkný jump peek, jak šel na 60 fps. Jump peek na druhou stranu. Ten mu ukazuje zbraň. Ta jenom jde nemá vypo, nebo? Nebo jenom nechce střílet tý zbraně. OK, tohle to je disrespect. Tohle to prostě už by si zasloužil karmu, by si zasloužil umřít ten týpek. A ještě jí dá popin swing. Tohle to je ten mental damage, tohle to prostě. Znám spoustu profi hráčů, kteří tuhle ty věci dělají nebo tak. Ale já osobně zrovna si nerad kazím tu karmu, že bych tuto dělal, ale vím, že i mezi prohráči se dělají takovýhle disrespect věcičky, který. No prostě když si to povede, jak tady na se bude cítit po zbytek hry. Když si vysměješ do toho do chatu. Pojď ty. Hej, strávám, ne? Omniscence. Jo. Dostáváme se do klipu, kde tomuhle česky říkám divočina. Ještě jednou, jo, tak počkej. Tohle tomu česky říkám divočina, koukejte na to. Ježiši. Reálně jsem říkal, že někdo z nich umře. A to nebude ještě tak hrozný, tohle to nebude úplně nejnižší elo podle mě. Jak jsem říkal, můžeme dělat nějakou sérii z vašich klipů, takže pokud byste měli vy nějaký svoje šťavnatý wifíky, můžete zkusit podělit. A tady máme dlouho neviděnou zbraně, actually. Aspoň teda v mojich hrách. Bucky. To po těch všech nerfech, když si to byla strašně hraná zbraň, takový blbůzky, že jsi měla dělat one tapy na dálku z right claim, možná si někdo pamatujete. Ale to už je znerfovaný, je takový dává damage na blízko na levo, ale tady ten týpek má nějaké zajímavou pozičku. Jsi špatně nastavil minimapu, nevadí, na to máme video, taky ty budeš tak tady v odkazu na straně. Ale minimapu teďko nevadí v tom, aby měla tuhle ten close angle s Buckynou. A čím nás to pobaví, je zajímavá fade ult. OK. Ten skřekot, pobavení hodný, a to byl gold elo tohle. A docela extrém zabije 3 a tomu omenu vydal 160, chudák ten omen. Ten první, tam skočil s nožem, šel plentit, trochu se zasloužil, to nečekl ze zbraní. Druhý ten se zaslouží, že nezareaguje, to je prostě
Mimoza. A to ten si nezasloužil, ten si nezasloužil umřít, ten už prostě šel pomstít kámoše a dostal hroznou, jako to 160 kvůle, 8 metrů do bříška, to je docela extrém. Zapomněl jsem jako trochu bodovat tady ty klipíky. Když tak v dalším díle můžeme obodovat klipíky, hlavně najít nějaký víc zaměřený na směchoty, ale action tohle ten mě velice pobavil. Hlavně kvůli tomu týpku je na webkamere. A tomu režiku, celá kombinace tohoto klipu je velice... Mě velice pobavila. Týpek prostě s plácačkou tady uplácá dva. A píská si, má dokonce 24 vinů ke 4 prohrám, chápu to správně. Za jeden den má 24 výher. Ne, má gol 2 a 4 výhry, 2 prohry, ok. Ale ty blbě si, že to bude výhra po takovémhle double killu. Koukejte, jak tam za ním běhá dlouho. A to je 10, nudčí si umělit, to je 10-11. A zastavu 10-11. Koukejte, jak se přiblíží, aby byl rychlejší. To funguje, když se přiblížíte k monitoru, tak jste rychlejší ve hře. To je krásné. To mě velice bavilo za tento klip, to veriko, to ten koncept stál. Pokud byste chtěli víc takových videí, i s takhle nadšeným týpečkem s webkou ze strany, like this, určitě se budete nechat like. Napište taky do komentářů, co vlastně to aktuálně za rank, takže speciální videjka pro vaše ranky, pokud nemusíte se stejně, pokud jste silver, gold, platina, nebo tady třeba sami diamondi, nebo dokonce immortalové, což je možný, protože mě na streamu je spoustu takových borců, tak můžeme dělat nějaký speciální video pro vás, pro immortaly, pro goldy, pro všechno, takže jděte do komentářů. Proč nebo jakéž mám všechno, že se mi videk líbilo, pak ano, a chtěl byste vidět více, aby vám to neudal, tak jsem ptáte nechat tady odběr, pásmožičku odebírat, sdíl vašim kamarádům, když tak, no a u dalšího, podobný videka, se vás budu opět těšit, další videku měl by zase gameplayový, všechny informace jdete na Instagramu, nebudu zadržovat, toto je outro a užívejte ještě vánoční svátky a nový rok brzy, takže tak, já letím, tady smůl, jak se týká, zatím, aba. Člověku porývám svojich lidí na melaž, bo tutaj jeden, druhý, třetí, to umírá po berách, zlevej suka, dají dupy, zpravej, říká kolega, tempo je přeči, story, že už poznám rapera, nevěře, afera, žonka.